Relikviář svatého Maura, vzácná románská památka, která je spolu s korunovačními klenoty označována za vůbec to nejvzácnější, co na území našeho státu máme. Relikviář byl vyroben v první třetině 14. století v belgickém Florénu. Do Čech se dostal na konci 19. století společně s rodinou Beaufort Spontén. Tady v Bečově byl uložen v zámecké kapli svatého Petra, no a následně na konci druhé světové války, kdy musí z rozhodnutí prezidenta republiky Beneše rodina Beaufort Spontén zemi opustit, relikviář je tady u nás schován. A to pod podlahu kaple navštívení Panny Marie, které se teď půjdeme společně podívat. Právě tady v kapli navštívení Panny Marie byl relikviář na konci druhé světové války ukryt. Kaple navštívení Panny Marie byla vybudována v polovině 14. století pány z Riesenburka. Tento prostor je unikátní hlavně tím, že se zde zachovala původní výmalba z období kolem roku 1360. Malby v hradní kapli mají novozákonní náměty. Na severní oltářní straně je vyobrazen ukřižovaný Kristus, Panenka Marie a svatý Jan. Zde můžeme vidět korunovaci Panenky Marie a tady její pohřeb. Na východní stěně je postava perského krále Šapúra, krutého pronásledovatele křesťanů, a poté také výjev umučení 10 000 božích bojovníků. Jižní stěnu zdobí poslední soud. Uprostřed je trůnící Kristus, po stranách oblouku duhy klečí Panenka Marie a svatý Josef jako přímluvci. Lidé vstávají z hrobů a archanděle odvádějí vyvolené, kdo ráje k věčné spáse. Ráj je po Kristově pravici, po Kristově levici směřují hříšníci do věčného zatracení tlamy pekelné. Nad původním vstupem do kaple můžeme vidět výjev Volto Santo. Dále také tady můžeme vidět svatého Krištofa, který na ramenou nese Ježíška a v pravé ruce drží strom, jež používá místo hole. Na této stěně můžeme vidět nahoře narození Ježíška, a dole poté klanění tří králů. Státní hrad a zámek Bečov se od 8. června těší na vaši návštěvu.